Vážené dámy, vážení pánové, vítám vás na dnešním večeru občanské akademie Černošice. A jako tradičně zahajujeme krátkou přestávkou, při kterou vyplníme tím, že vám něco budu povídat. Tuto akci pořádá Akademie Černošice, což je zařízení celoživotního učení. A je to okopírovaný model zahraničních lidových škol, který je na západě dneska velice rozšířený a který do roku 1945 byl i rozšířen Československu. Akademie Černošice je vlastně první prototyp, který vidíte v provozu a u kterého vznikají paralelně návody, jak tuto akademii kopírovat. To znamená, jak skopírovat web, jak skopírovat šablony na plakáty a všechno tak, aby se vlastně těm dalším zájemcům usnadnilo okopírování tohoto projektu v rámci neziskové franšízy. První zájemci už se hlásí, máme spolupráci s Akademií Děčín, s Akademií Slaný, Akademie Dobřany na Plzeňsku, Akademie v Praze 6 Senior Fitness a celkově moje vize je mít 80 takových míst po celé republice. Pokud byste někoho znali, kdo by o takový model měl zájem to okopírovat, tak mě prosím dejte vědět, nemusí to být spolek, může to být i třeba knihovna, která chce se rozšířit o vzdělávací centrum a podobně. To je informace k té občanské akademii a samozřejmě i občanská akademie je závislá na podpoře. Díky podpoře města Černošice finanční, tím, že nám nabízí prostory, místo v informačních listech, tak samozřejmě to akademii podpoří. A dalším subjektem, který podpořil občanskou akademii, je Fond Černošice. Fond Černošice Takže tadyhle asi nejde. Omlouvám se. No vám pomáhat nebudu. Za 500. Že jsem placen z fondu Černošice. Aha, tak nám to asi nefunguje. Nevadí, tak nám to nefunguje, tak vám povím, že Fond Černošice byl založen skupinou lidí, kteří se podíleli na výstavě haly Věry Čáslavské. Má celou řadu zakladatelů, kteří díky jimž a jejich základnímu vkladu vůbec ten fond začal existovat. Fond podporuje celou řadu projektů, které se týkají zlepšení komunitního života, kultury, sportu v oblasti nebo v městě Černošice. A tento fond už pracuje druhým rokem a podpořil celou řadu akcí, jako je třeba Mezinárodní den seniorů, promítání letního kina, lidové kroje a podobně. A občanská akademie je jedním z těch projektů. A samozřejmě
pro podporu této činnosti je potřeba další spolupracovníky, další podporu. A jistě znáte heslo nebo znáte přísloví dvě mouchy jednou ranou. A to, na to můžete jít různým způsobem. Na to můžete jít například takovýmto zařízením, a nebo můžete jít na webové stránky Fondu Černošice, fondčernošice.cz, a tam přispět nějakou částkou, protože tím prospějete jak městu Černošice, tak i sobě. Tak to bylo na začátek krkolomný úvod. A nyní již tady vítám naše hosty, paní poslankyni Helenu Langšádlovou a pana generála Petra Pavla. A předávám slovo paní Langšádlové, která se uvolila dnešní večer moderovat. Co nejdřív zapnu. Děkuji moc za přivítání, i když já musím přiznat, že v Černošicích se cítím spíše býti doma, než úplně hostem, protože tady žiju od narození. Ale je mi velikou ctí, že mezi nás přijel pan generál Pavel, kterého jsem měla možnost už několikrát potkat. A tak si dovolím na úvod nejenom říci, že jste naším nejkompetentnější osobností, co se týče na to, že jste naším bývalým náčelníkem generálního štábu armády České republiky, že jste vedl vojenský výbor Aliance. A tak samozřejmě mohla bych tuhle chvíli mluvit o tom, jak se cítíte po těch 30 letech, po té, co jsme 20 let v NATO, 15 let v Evropské unii, zkrátka těch mezníků je celá řada. Ale musím přiznat, že jsem si říkala, že půjdu rovnou do toho tématu, které je vám nejbližší, a to je situace NATO. Já nevím, jak vy, ale já si poslední dobou kladu spoustu otázek a teďko to nehraju, opravdu mě spousta věcí trápí, protože na Alianci stojí naše bezpečnost. Tak to je. A teďko v jaký jsme situaci, a já řeknu jenom pár takových příběhů, které mě napadají. Prezident Macron řekne, že NATO je po mozkové smrti. Já jsem pak mluvila s francouzským velvyslancem a říkala jsem, jak to, že ten váš prezident říká něco tak strašného. On říká, no ale my jsme v těžké situaci, naši vojáci jsou v Sýrii a Američané odešli a ani nám neřekli, že se stahují. Další příklad je posledních dnů Turecko. Turecko, členský stát NATO, velmi strategicky významný v tom regionu, my tam nemáme jiného spojence. A Turecko před několika lety provedlo vlastně čistku, převrat, vlastně tam byl tam pokus o převrat. Erdogan se tu informaci dozvěděl od Rusů, začal jim být zavázaný. V tuhle chvíli je to tak, že údajně Turci říkají, my nebudeme podporovat vlastně posílení těch bezpečnostních aspektů ve vztahu k Polsku a pobaltským státům, protože my s tím nebudeme souhlasit, dokud vy neuznáte, že Kurdové jsou teroristická organizace v Sýrii. A jsou to ti též Kurdové, kteří NATO Američanům pomáhali bojovat s Islámským státem. Když jsem byla v posledních letech několikrát na Ukrajině, v Gruzii, tak víme, že to jsou blízké státy, státy východního partnerství, oba okupované Ruskem, takže se ta situace dramaticky mění. Když jsem byla v Pobaltí, a také jsem tu možnost měla, tak tam se cítí opravdu ohrožení Ruskem, bezprostředně ohrožení. Severské státy, Norové stěhují základny až k polárnímu kruhu, protože tam to množství útoků ze strany, nebo ne útoků, ale narušování jejich teritoria ze strany Ruska je časté, nesmírně časté. Já jsem viděla dokonce ty mapy, když jsem byla na Islandu, tak říkají, my chceme zpátky vojáky, americký vojáky, protože se cítíme ohroženi.
Stejně tak Švédové, které vždycky jsme vnímali jako neutrální stát, a oni jsou neutrální, ale první, co vám řekne jejich ministr zahraničních věcí, tak je, my se cítíme ohrožení a vydávají brožury, co dělat v případě války a myslí tím napadení ze strany Ruska. Když se podíváme na Balkán, tak tam víme, že byly dokonce pokusy o převrat a vlastně je tam taková přetahovaná, kdo v té oblasti bude mít vliv. Tak pane generále, já se omlouvám, že jsem začala takhle hodně ze široka, ale naše bezpečnost stojí na NATO a já, když jsem se zamýšlela, v jaké je situaci NATO, kromě jiného z toho důvodu, pominu v tuto chvíli Ameriku, rozpočet a tak dále, tak se mi ta situace zdá velmi komplikovaná. Můžete nám ji přiblížit, nebo jak vy to vidíte? To asi bude jeden večer, jedna otázka. Tak nejdřív mi dovolte poděkovat paní poslankyni a občanské akademii za to, že mě sem k vám pozvali. Máte to tady moc pěkný a navíc máte sympaťáka starostu, takže je to radost sem přijet. A já se teda hned pustím z ostra do té bezpečnosti a do NATO. Já myslím, že tady je potřeba si říct, že taky jedno pěkné přísloví, žádná kaše se nejí tak horká, jak se uvaří. A i tady platí to, že prohlášení politiků netřeba brát vždycky úplně do puntíku, protože mají mnohdy trochu nám skrytý význam. Ten skrytý význam je v prohlášeních prezidenta Trumpa, stejně tak jako prezidenta Macrona. A v případě prezidenta Trumpa, tak tam je to speciální případ, tam bychom potřebovali hodně času rozebrat jeho skryté významy, ale já si myslím, že za to, jak on hodnotí NATO, si můžeme z velké části sami. Spojené státy k NATO přistupovali vždycky zodpovědně a brali ho jako součást bezpečnostního uspořádání globálního, které nejenom, že má za cíl zabezpečit kolektivní obranu efektivním a pokud možno tím nejlevnějším způsobem pro co největší počet států, ale zároveň také dodává legitimity, mnohem větší a hlubší legitimity tomu, co tyto státy dělají. Ne vždycky je možné, aby pro vojenskou akci, když už je nutné k ní sáhnout, byl mandát Rady bezpečnosti, i když je to ideální, ale vzhledem k tomu, že stálými Rady bezpečnosti jsou Rusko a Čína, tak se nedá očekávat, že pro všechny případy se podaří všech pět souhlasných stanovisek. Takže někdy aliance musí jednat mimo rámec Rady bezpečnosti a v tom případě je vždycky lepší, když těch států je co nejvíc, protože jejich váha potom má v mezinárodním měřítku úplně jiný význam. My jsme k tomu ale po rozpadu toho bipolárního světa a soupeření, kdy většina evropských států a Kanada cítili, že nastal čas přesměrovat zdroje z oblasti obrany do jiných, tak jsme k tomu začali přistupovat tak, že bezpečnost už je jednou provždy vyhraná, my nemusíme se o to tak moc starat. Ano, to nakonec tak vypadalo, protože v těch prvních letech zaprvé Rusko bylo hodně zdecimované tím vnitřním kolapsem a stavělo se na nohy dost obtížně. A navíc se poměrně rychle rozšířila atmosféra spolupráce, partnerství. Rusko se stalo partnerem NATO, byla ustanovena Rada NATO-Rusko na té nejvyšší úrovni. Aliance s Ruskem spolupracovala v mnoha oblastech. A vlastně neměly evropské státy žádný velký důvod investovat velké peníze do obrany. V tomto směru ale byla Amerika v úplně jiné pozici, protože ta na rozdíl od nás ostatních zůstala globální velmocí v té době jedinou. A tak Spojené státy, její prezidenti a administrativa neměli mnoho důvodů nějak výrazněji snižovat výdaje na obranu, protože jejich bezpečnostní zájmy se nějak výrazně nezměnily. A došlo postupně k tomu, že to férové sdílení nákladů na obranu, to sdílení břemene obrany se přesunulo výrazně v neprospěch Spojených států, kdy z toho původního přibližně 50-50 dělení mezi spojence, všechny a Spojené státy,
V dnešní době Spojené státy nesou přibližně 75% nákladů aliance. To samozřejmě nejenom, že to není fér, ale docela chápu, že to budí negativní emoce za oceánem, a to, že prezident Bush a po něm Obama to vyjadřovali spíše diplomaticky, bylo dáno prostě jejich přístupem k politice. Prezident Trump neříkal vůbec nic jiného než oni, akorát to řekl svým typicky buldozerovským způsobem. A to vyvolalo najednou šok, protože jak jsme si zvykli žít v tom prostředí politické korektnosti, kdy se gentlemani navzájem nepřivádí do rozpaků, tak najednou nás prezident Trump do rozpaků přivedl. A přestože neříkal nic jiného než jeho předchůdci, tak to řekl způsobem, který tady vyvolal velké zděšení. A my jsme k tomu přistoupili tak, že jsme v roce 2014 na summitu ve Walesu se zavázali všichni, včetně České republiky, tehdy ústy a podpisem prezidenta Zemana, že budeme během dekády utrácet ta 2%, která jsme utráceli předtím, a uvedeme opět svoje ozbrojené síly do stavu, kdy budou věrohodnou silou, která bude představovat ten druh odstrašení, jaký představovala v době té velké konfrontace, protože mezi tím Rusko se vrátilo na scénu jako stát, který usiluje o minimálně regionální, když ne globální hegemonii, a minimálně teda v té vojenské oblasti. A vzhledem k tomu, jak se zachovalo v Gruzii a na Ukrajině, tak nenechalo nikoho na pochybách, že je připraveno a schopno použít vojenské nástroje. No a my jsme k tomu teda na jednu stranu přistoupili zodpovědně tím slibem, ale jak se u nás v Čechách říká, slibem nezarmoutíš, tak jsme k tomu přistoupili po našem, tedy taková chytrá česká orákyně. Slib jsme dali, ale jede se dál, party pokračuje. A tehdy jsme tam seděli s prezidentem Zemanem, byl tam od toho jako minister zahraničí Luboš Zaorálek, a víceméně, když jsem se ptal po odjezdu, kdy začneme zpracovávat ten národní plán, jak a kdy dosáhneme 2%, tak mi tehdy minister Zaorálek říkal, ale pane generále, na to je spousta času, to ještě musíme teď řešit. No a když jsem potom byl nějaké 3 roky později předsedou vojenského výboru a probíhalo jednání ministrů zahraničí, na kterém tehdy Mike Pompeo naprosto kategoricky a už bez jakékoliv politické korektnosti řekl, že ta 2% prostě bude potřeba splnit, že budou chtít, aby všechny státy předložily věrohodné a realistické plány, tak za mnou přišel pojednání ten týž Luboš Zaorálek a s očima na vrch hlavě mě říkal, jako by mi to vytýkal, pane generále, oni to snad ty Američané mysleli vážně teď. A já jsem mu řekl, oni to mysleli vážně i před těmi třemi roky, akorát jsme je prostě vážně nebrali. Takže to, jak se chová a vyjadřuje prezident Trump, je skutečně z velké části naše vlastní chyba, protože kdybychom k tomu přistoupili zodpovědně, začali velice rychle se vracet do toho stavu schopností, který jsme měli předtím a který byl požadován, tak by se určitě nevyjadřoval takovýmhle způsobem. Stejně jako by neměl důvod jednat bez nějakých hlubších konzultací se spojenci, protože budete-li v situaci, kdy se stejně, kdy víte, že se stejně musíte spolehnout sám na sebe, že ti ostatní vám nepomůžou, a když tak spíš jenom nějakým papírkováním, no tak budete-li taková osobnost jako Trump s jeho přístupem, tak si asi řeknete, no tak co já se s ním budu bavit o něčem, v čem mi stejně nijak nepomáhají, tak se prostě rozhodnu sám. A to udělal v té Sýrii, což mu měl samozřejmě Macron za zlé, někteří spojenci možná také, ale přistili jsme si k tomu sami. S prezidentem Erdoganem je to trochu jiná, ale z části podobná písnička. Prezident Erdogan je zase typ politika, který v něčem se Trumpovi podobá, v něčem se od něho naučil, inspiroval se, a hlavně se velice rychle naučil, že atmosféra vnitřní v alianci byla taková, že
ta přehnaná politická korektnost a snaha zachovat navenek zdání jednoty, nenarušené žádnou vnitřní debatou, prostě převážila nad vším. A tak když začali Turci s přednášením nějakých svých problémů, stížností, hořkostí nad tím, že na to reagovalo sice velice rychle a efektivně na bezpečnostní stezky Baltů, Poláků, Rumunů, Bulharů, ale ne jejich. Ono to nebylo tak úplně pravda, ale my jsme vlastně ten problém nechali tak pěkně vyhnít. A Erdogan začal trošku víc tlačit. A nejdřív něčím, co nebylo zase až tak, bych řekl, bezpečnostně rizikové, ale byla to nepříjemnost, protože zablokoval, díky tomu, že se v Alianci rozhoduje jednomyslně, tak zablokoval spolupráci se všemi partnery, těch je dneska 40, takže program partnerské spolupráce, který obsahuje stovky různých akcí, od těch nejmenších, jako jsou různé konzultace, výměny štábů, až po velké akce, cvičení, které už byly naplánované a stály miliony eur nebo dolarů. A Turecko je zablokovalo kvůli tomu, že prezident Erdogan se cítil uražen prohlášením tehdejšího ministra zahraničí a dnešního premiéra Sebastiana Kurze z Rakouska. A prostě to postavil tak, že dokud se Rakousko neumluví, tak oni nedají zelenou k té spolupráci. A trvalo to půl roku, než se nám to podařilo překonat. Pak následovaly další problémy, pak do toho vstoupilo sestřelení ruského stíhacího bombardéru tureckém, což vyvolalo velkou vlnu obav, jestli náhodou díky takovému poměrně izolovanému aktu vojenského násilí se nedostaneme do přímé konfrontace na to Rusko. Nakonec ale oba dva aktéři, prezident Erdogan i prezident Putin, zjistili, že se jim to vlastně hodí a na základě toho začali rozvíjet vlastně dvoustranně výhodnou aktivitu. Rusku se to mimořádně hodilo, protože mohlo jednoho člena, a ne úplně nevýznamného, trošku poodehnat od stádečka a demonstrovat, že Aliance zase není tak úplně jednotná. Podařilo se jim konečně vrazit úspěšně klínek tam, kde se o to snažili dlouhé roky. No a prezidentu Erdoganu to umožnilo vytvořit tlak na ostatní spojence a dopracovat se k tomu, co by asi normálně mu neprošlo. A já tady vidím chybu v tom, že přestože jsme se o to snažili, já jsem osobně o tom s generálním tajemníkem Stoltenbergem mluvil několikrát, nebyla politická vůle si s Turky sednout jako spojenec se spojencem a tyhle problémy si vyříkat naprosto otevřeně, nechodit kolem horké kaše, nehrát si na přehnanou korektnost a prostě vybalit na stůl všechny problémy, které jsme měli. Protože kdybychom to bývali udělali, tak jsme nemuseli dnes se dívat na Turky skrz prsty, že intervenovali do Sýrie, protože prostě cítili, že už jinou možnost nemají a my jsme jim jinou možnost ani moc nedali. Protože jsme ten problém slyšet nechtěli, řešit jsme ho taky nechtěli. A přitom stačilo, abychom udělali to, co německá ministryně obrany nabídla, bohužel po, a sice vytvoření té demilitarizované zóny na severu Sýrie pod mezinárodní správou. Pokud bychom s tímto nápadem přišli iniciativně před půl rokem, tak nejenom, že jsme vzali vítr z plachet prezidentu Erdoganovi, zároveň bychom byli ale schopni vyjádřit svoje uznání a respekt syrským Kurdům za to, co udělali pro nás všechny při porážce Islámského státu. Zároveň bychom neumožnili posílení pozice prezidenta Asada a s ním i prezidenta Putina a role Ruska v Sýrii a v regionu. Tohle všechno jsme si mohli odpustit, kdybychom trošku se na věci dívali konstruktivně a nenechali je ležet ladem v naději, že se nějak vyřeší sami. Takže já myslím, když teda se vrátím k těm základním dvěma problémům, které byly na začátku otázky, Spojené státy a Turecko, že tady došlo trochu k rozkolísání lodi, ale rozhodně ne nějak dramatickému, protože jak Spojené státy, tak Turecko si uvědomují, jak je pro ně členství v Alianci důležité a nepochybuji o tom, že Aliance je dostatečně stabilní a silná, že si s tímhletím dokáže poradit a překonat to.
Tak to je určitě dobrá zpráva pro nás, pro všechny. A myslíte si tedy, že ta pozice Turecka v rámci aliance je dneska taková, že opravdu cítí bližší větší lojalitu k alianci než své zájmy k Rusku, že to nemůže vést k tomu, že vlastně nás ostatní budou držet pod krkem a budou bránit posílení vlastně bezpečnosti těch velmi zranitelných zemí pobaltských a Polska, který samo velmi investuje do své obrany, stojí o to tam mít nové základny, americké základny. Myslíte si, že opravdu se to podaří racionálně vyřešit a vlastně stabilizovat tak, aby de facto se neposilovala ta vazba mezi Ruskem a Tureckem a Turecko bylo dál naším spojencem v alianci? My jsme tomu říkali s jistou dávkou sarkazmu a ironie obětí cara se sultánem. A ono to tak někdy vypadá teda, ale pravda je, že když se člověk podívá na historii vzájemných vztahů Turecka a Ruska, tak ona rozhodně není nějak růžová, rozhodně nevypadá nějak partnersky. A pokud dnes je setkání těchto dvou státníků plné úsměvů a optimismu, tak je to jenom proto, že se to oběma dočasně hodí, takže se prostě chopili příležitosti a v tomhle ohledu prezident Putin vždycky velice bravurně využil jakoukoliv příležitost, která se mu nabídla a tady se mu to v podstatě doneslo na zlatém podnose. Turecko ale moc dobře ví, že je na styku dvou hlavních bezpečnostních hrozeb dneška. Na jedné straně tedy Rusko s celým jeho potenciálem a na druhé straně naprosto nestabilní Blízký východ s terorismem, který sice byl teritoriálně poražen, myslím teď Islámský stát, ale rozhodně ne jako ideologie, rozhodně ne fyzicky. Z pohledu jednotlivců a bojovníků, těch je tam stále tisíce a mohou kdykoliv tak jako lesní požár někde vyskočit a začít zase na sebe nabalovat další nespokojené a přitahovat ty ozbrojené skupiny, kterých jsou tam desítky. Ale Turecko zároveň také ví, že musí udělat trochu dusno, trochu vlny, aby získalo to, co chce. A v tomto smyslu například podíl na výrobě těch letounů páté generace F-35, kde Turecko bylo donedávna součástí programu a pak jeho účast v tom programu byla pozastavena, no tak to jsou opravdu velký miliardy na dlouhý roky. Takže Turecko si je vědomo toho, že získat jí zpátky od Američanů je v jejich zájmu. Stejně jako je v jejich zájmu obnovit a případně ještě rozšířit ekonomické a obchodní vazby s Evropou. Protože se zbytkem světa a s Ruskem to rozhodně kompenzovat nemůžou a toho oni jsou si vědomi. Takže já si myslím, že se tady prostě hraje taková takticko-operační hra ve střednědobém horizontu, která ale nakonec stejně skončí tím, že Turecko zůstane v alianci. Nakonec ono o tom svědčí i to, že přes všechny problémy, které dneska vnímáme, ať už ze strany prezidenta Trumpa nebo Turecka ve vztahu k NATO, tak ani jeden z těchto států nepřestal plnit jakýkoliv ze svých závazků. Takže nejenom, že tedy přispívají do rozpočtu, účastní se všech operací, účastní se všech cvičení, účastní se aktivit při ochraně východní hranice, účastní se všech projektů standardizačních, modernizačních. Ani z jednoho Turecko ani Američané nestáhli svoje prostředky a svoje lidi. Takže si myslím, že svoje členství v alianci berou opravdu zodpovědně a vážně. Takže vlastně jenom ti politici to vlastně nešťastně komunikují a přepalují těmi svými vyjádřeními, protože to vyjádření třeba prezidenta Macrona opravdu vzbuzovalo obavy. To si myslím, že bylo velmi nešťastné. U prezidenta Trumpa jsme na to možná už zvyklí, ale tady to bylo opravdu něco, když vám jeden ze silných členských států řekne, že vlastně ta instituce, na který vlastně stojí bezpečnost, téměř 30 zemí, takže vlastně už téměř mrtvá, tak to úplně není standardní vyjádření
Ale Francouzi a NATO to asi je takový komplikovaný příběh vztahu. Je to tak? No nejenom Francouzi a NATO, vůbec Francouzi a Evropa, že jo, ale Francouzi prostě musí mít za každých okolností svoji vlastní cestu, svůj vlastní přístup, i kdyby to nemělo být nějak výrazně odlišný, tak aspoň zvolí jinou terminologii, která bude prostě svébytná francouzská. Ale já si myslím, že prezident Macron, který představuje takovou hodně soft formu populismu, tak se přece jenom u toho prezidenta Trumpa v něčem přiučil a zjistil, že to, co já nazývám u Trumpa metoda šrapnel, teda on do toho davu takhle hodí ten dělobuch a teď vidí ty vlny a podle toho přizpůsobí následnou reakci. Tak teď to podobně udělal ten prezident Macron, protože si tím vlastně otestoval, která z evropských zemí bude nakloněná jeho představě evropské integrace, protože my jsme sice zaznamenali jenom tady to prohlášení, ale to prohlášení bylo učiněno v rámci poměrně obsáhlého, jak bývá u prezidenta Macrona zvykem, projevu k francouzským diplomatům, kde nastínil celý strategický přístup Francie k budoucí podobě evropské integrace. A ten projev v kontextu dával mnohem větší smysl než tady to jedno izolované vyjádření, ale myslím, že si otestoval velice rychle, že i jeho nejbližší spojenec v případě evropské integrace Německo se postavil zcela jednoznačně proti. Takže zřejmě asi zjistil, co chtěl a myslím, že už asi to nebude opakovat. Děkuji. Pane generále, já jezdím poměrně často na akce parlamentního shromáždění NATO a vaši kolegové často hovoří o hybridních hrozbách. Ta situace se velmi mění, protože my jsme v minulosti měli spojenou armádu a obranu a rizika vlastně s těmi konvenčními zbraněmi a dneska i naše armáda a další armády vlastně kupují nové technologie, pořizují nové zbraně, ale zdá se, že vlastně ty hrozby nabývají trošku jiných forem. Nakonec i dneska můžeme číst novou zprávu Bezpečnostní informační služby, která opakovaně o těchto hrozbách a jejich formách hovoří. Můžeme sledovat, co se děje z hlediska kyberútoku, například na naše ministerstvo zahraničních věcí, šíření nejrostodivnějších dezinformací. Můžeme vidět, jak zrůstá strategický vliv Číny na všech kontinentech. Oni skupují strategické investice, oni si kupují elity jednotlivých států. Víme, co se děje i u nás. Jak vy vidíte tyhle hrozby a jsme na ně připravení? No to je tím, že bezpečnostní prostředí jako celek se výrazně proměnilo. A přestože na to, jak jednotlivé členské státy, tak Aliance, tak Evropská unie se snaží reagovat, tak ta reakce není dostatečně rychlá a dostatečně efektivní. A je to prostě dáno tím, že to prostředí je mnohem komplexnější, ale hlavně v nás převažuje to tradiční vidění konfliktu, ve kterém hrají prim vojenské nástroje. A v tom dnešním působení ty vojenské nástroje jsou v podstatě okrajové, i když mají stále stejnou schopnost nás několikanásobně vyhladit na celé planetě. Ale to tradiční pojetí konfrontace mezi Východem a Západem v době studené války, ke kterému dnes stále ještě ti starší zhlížejí s jistou nostalgií, protože říkají, jak to tehdy bylo jednoduchý. Bylo jasný, kdo je good guy, kdo je bad guy, bylo jasný, kde a jak vypadá nepřítel, měli jsme jasně spočítaný tanky, letadla, lodě, řízený střely, věděli jsme, kde jsou, věděli jsme, jakým způsobem, když se to potom odpískne, tak jak to bude probíhat všechno. A teď najednou nevíme nic, protože všechno je jinak, všechno je mnohem složitější, vícevrstevnější. A hlavně, kromě té vojenské hrozby, je tady dnes množství různých dalších hrozeb, které nemají vojenský charakter a proto se proti ním nedá úspěšně použít vojenská obrana. A vlastně došlo k jedné věci, která se možná dala trochu předvídat, ale my jsme se zdráhali
to prostě takhle pochopit a pojmout. A dnes už myslím, že to je zřejmé, jak Rusko a trochu zpovzdálí Čína, ale mnohem efektivněji, se výrazně poučili ze studené války. Pro Rusko studená válka znamenala obrovskou potupu, ponížení, ze kterého se hrdý Rus strašně těžko zpamatovává. A proto nedělalo prezidentu Putinovi velký problém sjednotit Rusy na poměrně jednoduchém programu, a sice, že jim vrátí národní hrdost, že jim vrátí respekt světa. A respekt v ruském pojetí znamená to, že se svět bude Ruska opět bát. A na tom krásně ty Rusy dal dohromady a začal hledat cestu, jak se s tím Západem popasovat jinak, než tím neúspěšným způsobem ze studené války, protože evidentně Západ se prostě nepodařilo uzbrojit a bylo zřejmé, že ani ekonomikou, ani jinak se jim to nepodaří. A tak začali hledat způsoby řešení u starých mistrů a už Sun Tzu ve svém Umění války říkal, že je potřeba pro úspěch poznat do detailu svého protivníka a v maximální možné míře využít jeho slabé stránky ve svůj prospěch. A Rusové tu analýzu si udělali a zjistili, že ty slabé stránky Západu jsou v otevřenosti jejich systému. V otevřenosti, myslím, z hlediska svobody vyjadřování, z hlediska absence cenzury, přístupu k informacím, k lidem, k institucím. A začali budovat systém, který my nazýváme hybridní. Rusové tento termín nikdy nepoužívali. Rusové vlastně oprášili to, co v působnosti zpravodajských služeb dělali vždycky. Nazývali to aktivní opatření. A do těch aktivních opatření patřila špionáž, podvratná činnost, diverze, psychologické operace, informační operace, vlivové operace, použití speciálních sil pro infiltraci do prostředí cizího státu. A my jsme vlastně tohle všechno sice znali, ale v té podobě, do jaké to Rusové integrovali, jsme to poprvé viděli až na Krymu. A Krym rozhodně nebyl takovým překvapením, jak to na první pohled vypadalo, protože ta operace byla připravovaná dlouhé měsíce. A přesně podle toho scénáře, který dnes teda už známe, tehdy jsme začali teprve sbírat střípky, kdy dlouho před intervencí na Krymu začala psychologická příprava, začalo aktivní, velice aktivní působení na různé skupiny, především rusky mluvících Ukrajinců na Krymu, kteří byli nespokojeni s režimem. Začaly podvratné akce ve smyslu kybernetických útoků, a to poměrně masivních, a nasazení speciálních sil, těch pověstných zelených mužičků v uniformách bez označení. A ten scénář se krásně tam celý uplatnil. A Rusové ho označují termínem Gerasimova doktrína. Ona není tak úplně Gerasimova, protože ta doktrína byla připravena v tomto komplexním pojetí už v roce 2010. A generál Gerasimov, který se stal náčelníkem generálního štábu v roce 2013, přinesl vlastně souhrn tady toho doktrinálního myšlení v takovém obsáhlejším článku ve vojenském odborném tisku. A od té doby se mu říkalo Gerasimova doktrína. A ona dává právě do jednoho balíku všechny tyto již dříve používané metody, které ale byly doplněny o maximální využití moderních technologií, především internetu, sociálních sítí. Byla doplněna o další nástroje, které sice do té doby byly používány jako vlivové, ale ne jako mocenské, protože od určitého období i prezident Putin říká, že energie je zbraň, informace jsou zbraně, a proto z toho udělali takový ucelený vějíř schopností, který proti nám začali poměrně masivně používat.
Začali k tomu využívat poměrně velké skupiny hackerů, nejdřív pro různé kybernetické útoky, ale s postupem, jak rostla sofistikovanost, tak začali přecházet na šíření velice šikovně zpracovávaných dezinformací a zjistili, že vlastně se nemusí až tak moc ani snažit, jak si původně mysleli, protože pro ten původní impuls našli v řadě zemí západu množství ochotných šířitelů, někdy dokonce takových, kteří tvořivě dál rozpracovávali tu původní ideu. A tím, že najímali celé armády trollů, kteří potom tu informaci šířili, dnes už je k tomu využívaná i umělá inteligence, takže už z toho pomalu mizí lidé k tomu mnohonásobení a dokonce i přímo k vytváření těch dezinformací, které jsou cílené na určitý efekt, tak už se vytváří, už se to vytváří pouze technologií. Takže je to opravdu velice ucelený systém, který, jak vidět, přináší efekt. A jeho hlavní výhoda je v tom, že to je mnohem levnější než použití konvenčních armád. Dosahuje to efektu, který mnohdy konvenční armády dosáhnout nemůžou, protože když někam stát nějaký vpadne vojenskou silou, tak to vždycky budí averzi, protože prostě silový útok vždycky budí opačnou reakci. A samozřejmě je s tím spojeno spousta obětí na životech a to vždycky působí negativně. V tomto případě oběti na životech víceméně nejsou, minimálně. Náklady jsou mnohem menší. Původce útoku může dlouze zapírat, že by byl původcem a mnohdy se mu to úspěšně daří, protože je schopen to působení směřovat přes různé odbočky a zdroje, takže není tak úplně jednoduché vypátrat, odkud to vlastně šlo. A když tak se zpožděním. A hlavně se dá počítat s tou podporou části obyvatelstva v těch cílových zemích, takže nakonec to může vypadat jako v podstatě spontánní nějaký vznik nálad a názorů v té společnosti, který oni jenom iniciovali a pak už ho jenom udržují v chodu tím, že zlehka přikládají. V tomto smyslu jsou ty hrozby dnes skutečně jiné. Čína to dovedla ještě o kus dál, protože ta na rozdíl od Ruska má ještě téměř bezlimitní zdroje finanční. Takže Čína to může opřít ještě o to, že na rozdíl od Ruska si může téměř každý koupit. A dělá to poměrně úspěšně. V zemích, kde si nemusí brát moc servítky, jako je Latinská Amerika, Afrika, tam ten mechanismus, ta šablona je velice podobná. Politiku dovést svoji pracovní sílu, postavit v místě nějakou infrastrukturu, která učiní Čínu větší obyvatelstva, jako
určitě vlastně ne Západem, Američany velmi často. A oni to vědí samozřejmě, ale chceme tím vyjádřit to, tímhle naším apelem a podpisy, které budeme přes amerického velvyslance zasílat, tak chceme vyjádřit to, že musí vytvářet větší tlak na firmy, tak aby se chovaly zodpovědněji. My těžko můžeme tam udělat velké zásahy, ale opravdu ta situace je vážná, protože, jak říká i pan Vrábel, vlastně ty firmy mají nastaveny algoritmy, takže vlastně šíření těch dezinformací přímo podporují a určitě jste se o tom také bavili. Chtěla jsem se zeptat na Čínu. Když jsme dělali jednu z akcí ve sněmovně a nakonec byl tam například pan ředitel Koudelka a bavili jsme se, ale i paní Jourová, která odvádí dobrý kus práce právě i v té komunikaci s těmi platformami, tak jste říkal, no, jako bylo to dobré, ale bylo to hodně o Rusku, což je pravda, a my možná emočně, protože ještě mnozí rok, tak je to pro nás takové riziko lépe uchopitelné. A to Rusko, ta Čína je vzdálená, je nám kulturně vzdálená a tak, jak jste to popsal, oni opravdu napříč kontinenty, je to jedno, je to Austrálie, Jižní Afrika, Afrika, Evropa, tak posilují svůj vliv. Já vždycky jenom žasnu, jak to mají dobře vymyšlené, když mi kolegové z Británie říkají, že rekrutují už studenty do svých služeb, oni mají tam několik set tisíc zpravodajců, když se dozvím třeba, že ve střední Asii jenom ročně dávají 30 tisíc stipendií, to znamená, oni si kupují budoucí elity vlastně v těch zemí a jdou napříč těmi regiony, jdou pomalu, je to takový ten běh na dlouhou trať, je to něco jiného, než dělá Rusko. Ale současně, vlastně zrovna dneska jsme taky v tom měli tiskovku, oni pronásledují krutě, pronásledují jednotlivé skupiny, náboženské, Ujgury, křesťany, Tibeťany, a to, když hovoříme o lidských právech a jejich porušování, tak v případě té Číny, tak to má podobu poprav politických odpůrců a podobu odebírání orgánů. To je, jako to je ta země, která vlastně posiluje svůj vliv. Mě z toho jde trochu mráz po zádech. No, my máme takovou tendenci vnímat tu Čínu prostřednictvím pandia krtečka usměvavých čínských turistů. Ono to tak opravdu není. A já myslím, že je na místě věnovat se ne nějak emotivně a zaujatě, ale pokud možno fakty podloženými informacemi dávat skutečný obrázek o tom, co ta Čína vlastně je. A samozřejmě to nemá smysl zaměřovat pozornost na nějaké paušální odmítání čínských produktů, protože prostě dělat biznis s Čínou asi z tomu se nedá vyhnout, ale to neznamená, že si musíme nechat my diktovat podmínky, případně, že bychom měli si nechat vnucovat podmiňování biznisu politickými ústupky, protože k tomu není žádný důvod. A naopak, čím víc to budeme dělat, tím agresivnější ta Čína bude. V tomto smyslu se chová podobně jako to Rusko. Jakoukoliv naší slabost si vyloží tak, že vlastně jim otvíráme prostor, aby ho více využili. Rusko v čele s prezidentem Putinem se chová spíš oportunisticky, jak jsem řekl, využije každou příležitost, která se mu naskytne. A my jsme mu jich, je třeba říci, v posledních letech nabídli hodně. Čína na to jde úplně jinak a musím říct, že velice chytře, a možná bychom se v tomto směru od té Číny měli poučit. Čína totiž na rozdíl od drtivé většiny států na světě, nejenom že má jednu z nejdelších historií a kulturu a vědu, ale zároveň větší strategickou historickou trpělivost. Takže a je to dáno i tím systémem jedné strany, tím, že čínská komunistická strana má jistotu, že v příštích volbách nejspíš asi zase vyhraje, takže se to nemusí tak moc bát.
a nemusí se snažit občanům nějak moc zalíbit, ale zároveň si může dovolit naplánovat strategie, které se nehnou po desetiletí. A udělali to chytře po tom období, kdy byli skutečně hodně na kolenou, tak nastavili jako prioritu vzdělávání, plus samozřejmě řadu různých reform, ale to vzdělávání tomu dali naprosto prioritu číslo jedna, včetně vzdělávání jazykového. A začali podporovat studenty stipendii jejich studium na zahraničních školách a začali posílat čínské studenty do těch nejprestižnějších západních škol. A protože Číňané jako řada dalších Asiatů mají prostě kulturně zakódováno, že když se do nich vloží, tak oni zase musí vrátit, tak se většina čínských studentů profilovala jako nejlepší studenti na těch univerzitách. Díky tomu získávali další stipendia, případně možnost stáží u firem, státních institucí. A díky tomu Čína nejenom získala množství vzdělaných lidí, kteří viděli přesně do těch kuchyní těch západních zemí, jak vůbec tvoří ten svůj úspěch. A kromě té primitivní průmyslové špionáže, kdy zcizovali duševní vlastnictví po celém světě, tak začali sbírat mnohem sofistikovanější know-how, jak teda se to všechno dělá, jak se toho úspěchu dosahuje. A začali ho velice, velice flexibilně přetvářet do čínské podoby a začali uplatňovat všechny ty metody, které postupně vznikaly na západě, k tomu, aby rostla ekonomika, aby byli lidé spokojeni, aby rostla střední třída. A vlastně ta Čína začala takhle raketově růst jenom díky benevolenci Západu, který měl pocit křivdy vůči Číně, že ji nechal tak hluboko padnout. A Čína, podobně jako Rusko, prostě teď si chce vzít zpátky to, co jí podle jejich názoru právě patří, tedy být opět tím světovým hegemonem číslo jedna. Čína říká, že 21. století a ze skromnosti nedodává, že i ta další budou stoletími Číny a nepochybuje o tom, že v krátké době bude světovou ekonomickou velmocí, finanční velmocí a že bude mít snahu přetvořit vlastně světový řád i ten právní, tak aby lépe reflektoval čínské strategické zájmy a jejich přístup k tomu. V tomhle je ta Čína samozřejmě nejsilnější, protože má obrovské zdroje. Navíc díky tomu, jak už se provázala ekonomicky, finančně se spoustou zemí, tak se nedá tak úplně odstřihnout. A má mnoho nástrojů, jak ovlivňovat vývoj ve svůj prospěch. Viz cenová válka se Spojenými státy, kdy prezident Trump měl řadu silných vyjádření a nakonec z toho víceméně vyšla plichta, protože si obě strany uvědomily, že zatím jsou síly víceméně vyrovnány a že ani jedna strana by nezískala to, co chce, takže se rozešli zatím smírně. Otázkou je, jak to bude do budoucna. A v tomhle ohledu si myslím, že je naprosto zásadní, abychom si byli vědomi toho, kam ta Čína směřuje, na jakých základech je postavena, že se těžko asi může nějak změnit, protože ten režim, pokud má přežít, tak musí naopak spíš upevňovat kontrolu, než ji rozvolňovat. A to, že v dnešní době nemá Čína žádné velké vnitřní problémy, je na jedné straně dáno tím ekonomickým úspěchem, protože životní úroveň Číňanů se skutečně hodně zvýšila. Mimořádně se rozrostla ta střední třída, která je vždycky zárukou stability společnosti. Ale hlavně Čína využila té tradiční náchylnosti Číňanů k hierarchickému vedení k tomu, že maximálně upevnila kontrolní mechanismy komunistické strany. A využila k tomu i všechny technologie, protože v dnešní době je Čína snad nejorevolučnější zemí ze všech. Velký bratr se tam zabydlel, už asi natrvalo. A Čína má nejenom asi největší počet sledovacích kamer s biometrickou identifikací na počet obyvatel na světě,
ale zároveň z toho udělala systém, který oni to nazývají sociální rating. Víceméně to znamená známkování všech občanů. A ten sociální rating je propracován do posledního detailu, nejenom tedy těmi technickými prostředky, ale samozřejmě i sběrem informací od ochotných informátorů a monitorování všech aktivit, protože dnes už na to ty kapacity mají. Takže to, co popsal Orwell ve svém románu 1984, tak vlastně byl jenom čajíček, odvar toho, co dnes už je v Číně realitou, kdy Čína je schopna vlastně už jenom první myšlenku na nějaký disent vystupovat a potlačit v samotném zárodku. Takže se dá říct, že v dnešní době vznik jakékoliv opozice v Číně, případně nějakého hnutí, které by mohlo vést k nějaké demokratizaci, je téměř vyloučen, protože z hlediska technických prostředků a mechanismů, procedur si Čína a její komunistická strana vytvořila takové nástroje, které se téměř nedají obejít. A to si myslím, že by nás mělo strašit, protože tohle je skutečná Čína. Čína, která milionům svým obyvatelů na základě sociálního ratingu negativního omezuje občanská práva, ať už se to týká studia, ať se to týká cestování. 17 nebo 18, to bylo asi 27 milionů lidí, kteří byli takovýmhle způsobem potrestáni, protože nebyli dostatečně občany Číny, tak jak by si to představovala komunistická strana podle svých regulí. Já jsem samozřejmě několikrát situaci v Číně konzultovala se Synopsisem a jejich experty a myslela jsem si, že je to o tom, že jim opravdu neprodají tu letenku, tak jak to tady bylo v médiích, ale ono to přijde do větších detailů, takže jim neprodají ani lístek na vlak, nemohou nakupovat v některých obchodech, pokud zkrátka získají ten negativní rating. A málo se tady také mluví o tom, že vlastně všechny ty čínské firmy ze zákona, protože v Číně takový zákon platí, musí a mají povinnost informovat vlastně čínské služby o svých poznacích a aktivitách. Takže dokonce mě jeden diplomat náš vyprávěl, jak jejich zaměstnanci v Číně musí takový test loajalnosti každý den vyplnit a permanentně musí hlásit v podstatě o tom, co dělají a jakým způsobem, s jakými informacemi přichází do styku. Určitě máte pravdu v tom, že nemůžeme se odstřihnout od biznesu s Čínou, protože to je realita, oni jsou nesmírně silní, nesmírně dynamicky, ekonomicky rostou a je to fakt. Ale co bychom asi měli udělat, a já bych hrozně si přála, abychom to udělali co nejdříve, abychom přijali zákon o přímých zahraničních investicích, což znamená, v podstatě a některé evropské země už to udělali, že ano, s Čínou se obchoduje, ale jsou oblasti, kde je to bezpečnostní riziko. A mohou to být telekomunikace, mohou to být strategické investice, jako je dostavba jaderné elektrárny, ale mohou to být také média. Tyto omezení už některé evropské státy mají a my bychom to měli přijmout taky a já velmi doufám, že to brzy uděláme tak, aby se vlastně takový mohl zastavit. A když jste říkala, oni asi vyhrajou v té Číně, tak mě se vybavila mě najednou teďko taková scénka, kdy mému mladšímu synovi bylo asi 10 let, v roce 2000, koukal na reportáž v Číně a bylo tam, jak tam provádí ty perzekuce, popravy, zatýkání. On a Bohu díky, David žil celou dobu v demokracii a říká mi, prosím tě, jak je to možné, oni si je pořád volejí a to jim dělají takovýhle hrozný věci. Vlastně jako Bohu díky my známe, že je už spousta mladých lidí, kteří nezažili nic jiného než svobodné volby, svobodnou společnost, což je bezvadný, ale na druhou stranu musíme i o té minulosti, i o novodobé historii naší země, a i o tom, co se děje jinde, jak vypadají ty nedemokratické režimy a jaká jsou rizika, když vlastně přichází druhá světová válka nezačala 1. září 39. Ono před tomu předcházelo mnoho dějů a mnoho událostí, které k tomu směřovaly. A proto asi musíme být velmi obezřetní vůči tomu, co se děje i v naší společnosti, co se děje v Evropě.
a na ty indikátory, které by nám naznačovaly a možná už i naznačují, že se dějí věci, které nejsou pro demokracii dobré, tak na ty bychom měli být vždycky hodně, hodně citliví. Pane generále, jak vy vidíte z hlediska demokracie, situace v České republice, nastávající stav, jak jste optimistický? No, na jednu stranu je radost se podívat na to, jak ta země dnes vypadá ve srovnání s tím, jak vypadala před 30 lety. A to průřezově, protože nejenom města, velká města, ale i malá městečka, vesnice dnes vypadají úplně jinak. Ale myslím si, že jsme tak trochu... No, začnu jinak. Jiří Behe, kterého si všichni budete znát jako politického komentátora, politologa, řekl svůj názor, že obyvatel Československa v roce 1989 v podstatě ani nechtěla demokracii, pouze se chtěli mít líp, chtěli se mít dobře. A to byl vlastně hlavní cíl, mít se dobře, pokud možno zbohatnout, pokud možno rychle. A je fakt, že oblečení se dalo vyměnit poměrně rychle. Mohli jsme si najednou v obchodě kupovat rifle, který dřív jsme museli stát frontu na bony nebo někde riskovat. Zároveň se obchody naplnily zbožím, začali jsme jezdit v pěkných autech, začali jsme jezdit na hezky dovolený. I ty fasády prokoukly. Ale to, co máme v hlavách, to bohužel z velké části tam zůstalo. A to je záležitost na minimálně dvě generace, ne-li víc, za předpokladu, že se tomu intenzivně věnujeme. A já mám takový pocit, že jestli jsme v něčem zaspali za těch 30 let, tak to bylo právě vzdělávání a výchova k občanství. Protože když jenom uvážím takový příklad, ze kterého jsme si spíš dělali legraci, ale ono to má něco do sebe. Já jsem nedávno, s hodou okolností, moje žena, asi jako většina manželek, má takový dobrý zvyk procvakávat všechny programy, tak tam naskočila komedie. Jo, tak někde to dělají manželé. Nastavila manželka a naskočila tam komedie s Arnoldem Schwarzeneggerem, Policajt ve školce. A ti, kdo jste to viděli, tak asi si vzpomenete, jak on tam s těmi špunty nacvičuje na nějakou tu školkovou besídku část z americké historie, která se týkala prezidenta Lincolna. A to je třeba věc, kterou my považujeme u těch Američanů za přehnanou, ale oni jim vlastně od dětství vštěpujou to, že ta Amerika stojí na nějakých základech, ty základy, že mají nějakou hodnotu, ta hodnota, že je správná a že tady všichni bychom měli tyhle ty hodnoty ctít. A proto každý Američan, ať už má jakoukoliv barvu pleti, tak prostě na prvním místě je Američan. A všichni, kdo se do Spojených států přistěhujou a po nějaké době dostanou občanství, tak jsou tak hrdí na to, že mají tu americkou vlajku na rameni, že se tím rádi pochlubí všude. A přestože okamžitě ve druhé větě zdůrazní, že jsou irského, německého, čínského, jakýkoliv jiného původu, tak na prvním místě prostě jsou Američani. A my jsme tohle dost podcenili, nejenom v tom smyslu hrdosti na vlastní zemi, myslím, že těch důvodů, proč bychom na ní měli být hrdí, je dost, ale zároveň jsme podcenili výchovu, co to vlastně znamená být občanem demokratického státu. Že to znamená nejenom to, že se budeme mít všichni něco líp, než jsme se měli předtím, ale že to taky bude vyžadovat nepřerušenou péči, která se bohužel té demokracii, pokud má fungovat, musí věnovat, že to za nás nikdo neudělá. A pokud se k tomu někdo nabídne, že to bude dělat všechno za nás, no tak se musíme smířit s tím, že to bude dělat podle svýho, a ne podle toho, jak je to. A důkaz k tomu je celá řada, nejenom to, jak občanská společnost začala trochu rezignovat. Teď musím teda říct, že to tam vypadá, jako by se opět probouzela, což je dobře, ale zároveň, když slyším některý a opět klíčový politiky, kteří reagují na demonstraci, ať už to byla velká na Letné nebo některé menší,
s takovou mírou arogance, že to jsou v podstatě blbečci, křiklouni, lidi, kteří nepochopili, jak funguje demokracie, že teda je potřeba respektovat vůli většiny a výsledek demokratických voleb. No, to jsou přece hesla, která na první pohled můžou vypadat správně, ale je to přece úplná blbost. Protože být občanem znamená nejenom mít teda právo jednou za čas zvolit a pak držet hubu zase další 4 roky, ale zároveň těm politikům v průběhu říct, jak jsem spokojen nebo nespokojen s tím, jak teda zastupují moje zájmy. A jestli se sejde někde přes 250 000 lidí ze všech koutů republiky a vyjádří nějaký názor, navíc tak civilizovaným způsobem, což musím říct, že nám opravdu slouží ke cti, tak soudný politik by to měl zcela určitě vzít v úvahu a minimálně se zamyslet nad tím, že těch 270-80 tisíc lidí na Letné reprezentuje dalších několik set tisíc, kteří zůstali doma, ale kteří mají stejný názor. A že teda to je, rozhodně není zanedbatelné množství, ale měl by se tím vážně zabývat. V tomto smyslu nejsme zas tak velkou výjimkou. Když se podívám na jiné země, tak jsem ještě hodně šťastný, že to u nás nevypadá třeba tak jako v Maďarsku. Ale zároveň mě třeba mrzí, že to u nás nevypadá tak jako třeba ve Finsku. Teď nemyslím přírodu, teďka mám na mysli třeba míru korupce, míru transparentnosti, pragmatičnost při řešení problémů, národní hrdost, národní odpovědnost, ale třeba i solidaritu. Protože míra solidarity a snaha o to, aby i ti, kterým nebylo dáno, ať už zdraví nebo schopností nebo zdraví, tak aby i ti měli šanci na slušný život, protože i to je znakem dospělý, bohatý a kulturní společnosti, že se dokáže postarat i o ty ostatní. A tady si myslím, že ještě máme co dohánět a že bychom se asi neměli dívat na ty, kteří jsou na tom něco hůř a uspokojit se s tím, že to ještě není tak špatný, ale že bychom se spíš měli dívat na ty, kde to funguje a říct si, no my přece nejsme o nic horší než ti Finové, Dánové, přece jsme stejně chytrý, šikovný jako oni, tak proč bychom to nemohli taky dokázat stejně jako oni. A já si myslím, že je to opravdu jenom o té změně přístupu a o té zodpovědnosti k tomu, že tentokrát skutečně ten stát je nás všech a každý má tu možnost přispět k tomu, aby byl lepší. A není to žádný budovatelský heslo, ale prostě vyjádření skutečnosti, že tak to je, a když to tak nebudeme chápat, tak se pak musíme smířit s tím, že se vrátíme k našemu národnímu sportu a budeme všechno kritizovat a nadávat na to, jak ti, kteří to za nás dělají, to dělají blbě. Děkuji. Ale v souvislosti s naší společností a ty sociální sítě k tomu velmi přispívají, je vlastně takový to rozdělení společnosti. Někdy se hovoří o té pražské kavárně, o těch lidech, kteří bydlí víc na venkově. A to všechno přispívá k tomu, že spolu možná i málo mluvíme. Možná to přispívá i k tomu, že se šíří spousta dezinformací, spousta nedůvěry ve společnosti, protože vlastně je část veřejnosti, která už ani třeba nevěří veřejnoprávním médiím. Víme, že tady byly obrovské, a to souvisí s těmi hybridními hrozbami, obrovské vlastně šíření dezinformací mezi seniory. Já jsem na to téma ještě pana premiéra Sobotku interpelovala před několika lety a říkala jsem, to není jen otázka těch jednotlivců, to už je systémový problém, protože to má obrovský vliv vlastně potom i na jejich politická rozhodování. Navíc další věc, která určitě přispívá k tomu, že naše společnost je nemocná, je třeba množství exekucí. To se nechalo dát velmi daleko, byť jsme se pak snažili, dovolím si říct i s kolegy, k tomu potom pomoct, aby tam nebyly tak vysoké náklady v souvislosti s vymáháním dluhu.
máte 800 milionů z 10, 800 tisíc obyvatel z 10 milionů v exekuci plus jejich rodinní příslušníci, tak to podle mě problém v té společnosti je a navíc tam máme jasnou korelaci. Když se podíváte na množství lidí v exekuci a mezi jejich politickou volbou, to jsou opravdu ty regiony, kde se volí extremistické strany, jsou to oblasti, které kteří nevěří v budoucnost té naší země, mají nedůvěru ke společnosti. Úplně v pořádku, nejsou úplně zdravá společnost. Jak vy to vidíte, co bychom měli pro to překonání udělat, tak aby i v konečném dopadu třeba i ty naše další politické volby dopadly lépe, protože jedna z věcí, která třeba mě hodně trápí, jestli ta třetí prezidentská volba dopadne ta, která bude na nás jako občanech, dopadne lépe, než dopadly ty dvě. Máte dost. Já musím říct, že za ten poslední asi rok a půl jsem absolvoval spoustu různých besed v mnoha místech republiky. Bavili jsme se o mnoha věcech a bavil jsem se i s řadou odborníků, kteří těm konkrétním oblastem, jako jsou právě exekuce, vzdělávací systém, zdravotní systém, energetika. Protože jsem chtěl některým ten problém líp rozumět, tak jsem si promluvil opravdu s odborníky na slovo za týmy. A musím říct, že kolikrát nechápu, jak je možné, že nejsme schopni se jako společnost shodnout na tom, že tady je řekněme 5-6 takových základních, nejpalčivějších problémů, které bychom měli řešit a začít je řešit hned. Protože její latence toho řešení je třeba 5-10 let, než se začnou projevovat výsledky. A stejně tak dlouhá je doba, která je kalkulovaná k tomu, že když se nic neudělá, tak se dostaneme do hlubokého problému, když třeba důchodový systém. A to, proč to nejde, vlastně dokresluje to, že dneska, a zase není to jenom u nás, je to v mnoha zemích, mnohem větší šanci na úspěch u voličů mají populisti různého ražení, než politici zodpovědní, kteří přijdou s nějakým návrhem řešení, který ale bude bolet, alespoň třeba v těch prvních letech. Protože mnohem z nás se sbírají body na tom, že budu neustále přidávat na platech třeba, na důchodech, sociálních dávkách, ale pokud neřeknu jasně, kde na to vezmu, pokud na to shromažďuji peníze tím, že tu zvýším daně z alkoholu, cigaret, což na jedné straně správné je, tu se rozhodnu rozprodat část státních hmotných rezerv, ale to jsou všechno peníze, které jdou okamžitě do ztracena. Protože ty rezervy už nikdo nedokoupí, že jo? A můžeme argumentovat, jestli je opravdu potřebujeme nebo nepotřebujeme, ale je to prostě jenom krátkodobý shánění peněz, který mají zalepit nějakou díru, přetáhnout tuhletu vládu k úspěšnému konci volebního období a pak ať ty problémy si začne řešit někdo jiný, kdo přijde. A ona ta situace dojde k okamžiku, kdy prostě ta vláda, která pak bude postavená před tu situaci, že už nebude moct odkládat, už nebude čím lepit a bude muset přijmout nějaké rozhodnutí, no tak ta bude v hodně těžké situaci, protože pak to bude lidi strašně bolet. A dneska opravdu je čas na to, aby minimálně, když už teda ne politici, tak aspoň odborná veřejnost se pokusila dát lidem argumenty, protože my nemůžeme říct, že by naše veřejnost a voliči byli tak hloupí, že jim některé věci nedojdou a musí jim to politici všechno nalajnovat. Ale vysvětlit jim, v čem je problém, co se musí udělat, aby důchodový systém byl udržitelný, aby systém fungoval tak, jak by měl v 21. století. A tohle všechno jsou asi věci, na které by rozumná část obyvatelstva reagovala pozitivně, i kdyby viděli, že teda to přinese nějaké těžkosti, ale pokud vidí, že to směřuje k nějakému cíli, tak věřím tomu, že by to
Ale cesta jít jenom tím populistickou zalíbit se, ta prostě žádnému řešení nevede a jenom oddaluje řešení a ten problém potom bude hlubší. Takže já opravdu čekám i na to, kdy se zdaleka nejenom prezidentská volba zase toho tak moc neřeší. Že jo? Tady mnohem důležitější budou parlamentní volby v roce 2021. A jestli se do té doby dokáže buď to vyprofilovat nějaká nová strana nebo hnutí, ale já bych byl spíš pro to, aby se dokázali zmátořit ty strany, které už jsou etablované a dokázali vytvořit věrohodnou alternativu, která ale bude založena všeobjímajícím přístupu, ale na racionálních politikách, které dají najevo, že tady jsme si vědomi konkrétních problémů, máme pro ně řešení, chceme je prosazovat a zároveň jsme ochotní se pro ně dát dohromady a vytvořit teda sílu, která bude mít na to je prosadit. A to zatím není. Já jsem teďka nedávno četl, že 2. Letná vytvořila nejenom mantinely pro Andreje Babiše, tak zároveň jsem se tam dočetl, že vytvořila velice striktní podmínky i pro opozici a že i opozice bude muset se zpamatovat, pokud se bude chtít ukázat o přízeň voličů, protože jinak tady ještě za 10 let a budou neustále opakovat to samé. Máte určitě pravdu, nejenom se zpamatovat, ale i spolu víc spolupracovat, protože už je proto, že ten náš dom, tak jak je nastaven, to je jedna z forem vlastně těch dělitelů, tak on zkrátka vede k tomu, že velmi handicapuje ty menší strany, takže na můj mandát bylo potřeba dvojnásobného počtu hlasů, než na mandát poslance za ANO. Proto je nezbytná ta spolupráce a proto my si nemůžeme dovolit takové roztříštění, jaké je doposud a já věřím, že se nám podaří to, abychom více spolupracovali. Pane generále, já než dám ještě prostor pro dotazy z našeho publika, ještě jednu otázku, která mě docela trápí. Vy jste hovořil o hodnotách. Já musím přiznat, že jsem si donedávna myslela, že jsem poměrně konzervativní. Jsem křesťan a zastávám některé hodnoty, které asi i dneska konzervativní jsou. Na druhou stranu, dnes, když se mluví Evropě o hodnotách, o návratu křesťanských hodnot. Velmi často to zaznívá z úst i extremistických stran, nejenom České republice, ale i v celé Evropě a velmi často třeba i v souvislosti s migrační krizí, tak já sama si kladu otázku, jestli chci být nazvána konzervativní, protože ten konzervatismus nabírá někdy velmi až nahnědlých podob. A není to jenom u nás. A já si myslím, že naše historie Evropy, kdy nárůst nacionalismu vedl až k druhé světové válce, vedl k Shoah, k holokaustu. Vy sám máte za sebou misi i zemí bývalé Jugoslávie, v Jugoslávii. A to byla taky vlastně válka, která byla hodně na nacionalistickém principu. Jak vy vlastně tyhle tendence vnímáte? Zvlášť u nás je vnímám tak, že si někdy nejsme jistí sami sebou a tím, čím jsme a čím vlastně chceme být. Protože jestli na jednu stranu říkáme, že jsme šťastní z toho, že jsme opět pevnou součástí politického kulturního západu a pak odmítneme přijmout 40 sirotků a děláme kolem toho divadlo několik měsíců. Já prostě tohle to mě nejde moc jako do hlavy. Stejně jako mě nejde do hlavy to, že řekneme, že jsme usilovali o to stát se součástí bezpečnostního systému, ale pak k němu přistoupíme tak, že vlastně v době, kdy jsme se stali jeho součástí, tak už máme splněno a už se o to starat nemusíme a už můžeme jenom si to tak šolichat. No. Mně připadne jako obrovský pokrytectví, když
premiér jede do Bílého domu, kde prezidentu Trumpovi do očí říká, jak Česká republika dostojí svému závazku a v roce 2024 bude utrácet 2% na obranu, když přece musí vědět, že to je naprosto nesmysl, že to prostě nemůže dosáhnout. Tak tyhle ty věci, ty mě vadí a svědčí spíš o tom, že jsme skutečně viděli spíš tu příležitost, jak se mít dobře, než vidět i to, že za to, že se budeme mít dobře, nás to taky bude něco stát. Minimálně tedy v tom, že budeme držet slovo, že budeme ctít nějaké hodnoty, nějaká pravidla a že budeme také solidární s těmi ostatními, ale solidární, myslím, v té rozumné míře, ne v tom, že když například Angela Merkelová otevře náruč, tak my ji otevřeme taky, v tom určitě ne, ale zase na druhou stranu v případech, jako jsou právě třeba ty děti, tak tam si myslím, že bychom neměli vůbec to nějak řešit a zachovat se jako civilizovaný národ. Pane generále, já musím dělat to, co jsem udělal už kolikrát. Malinko oponovat. U nás se rozšířila ta informace, že Angela otevřela náruč. Jo. A vy určitě, stejně jako já, víme, že to bylo trošku jinak, že to bylo vlastně v situaci, kdy bylo plné Maďarsko, plná Budapešť, lidí a ona pomohla paradoxně, ona pomohla tomu Orbánovi, který byl v velmi těžké situaci a nabídla těm lidem, kteří v té době byli v Maďarsku, že mohou přijít do Německa a to je jedna z dezinformací, které se pak báječně rozšířily, že Angela řekla, všichni přijďte, není to pravda. A byť to není populární, musím se jí zastat. Tady s tím souhlasím, já jenom jsem chtěl použít nějaký příklad, o kterém všichni víme. Tady zdaleka ne všechno, co vznikne v zemích na západ od našich hranic, musíme nekriticky a s nadšením vítat. Ale zase na druhou stranu, my bychom se nemuseli ani dívat na to, jestli ta myšlenka vznikla na východ nebo na západ od našich hranic. My bychom se měli dívat na to, jestli zapadá do našeho systému hodnot a pokud ano, tak ji podpořit a neřešit to, jako kdo stál za tu myšlenkou. Že? Tak děkuji za odpověď a nyní je prostor pro vaše otázky. Děkuji paní Žádlové i panu Pavlovi. A pokud jsou nějaké otázky, tak já vám přiběhnu a řekněte prosím i na koho ta otázka je, abychom si naši všichni mohli umět mikrofon. Dobrý večer. Pane generále, já se chci zeptat na dvě věci, které jste tady řekl. Jednak jste řekl, že jsme nepomohli Turecku, tak se chci zeptat, jaký skutečný bezpečnostní problém mělo Turecko, s kterým jsme mu nepomohli. A druhá věc, kterou jste řekl, že je povinností v rámci NATO. A tady bych si dovolil ocitovat článek 1 Severoatlantický smlouvy, on je krátký, takže prosím, už dovolil to ocitovat. Smluvní strany se zavazují, jak je uvedeno v Chartě Spojených národů, urovnávat veškeré mezinárodní spory, v níž mohou být zapleteny mírovými prostředky tak, aby nebyl ohrožen mezinárodní mír, bezpečnost a spravedlnost a zdržet se ve svých mezinárodních vztazích hrozby silou nebo použití síly jakýmkoliv způsobem neslučitelným s cíly Spojených národů. Tak já bych teda, já nejsem právník, jsem teda právní laik, ale řekl bych, že Turecko tenhle ten první článek porušil. Takže to mi přijde v rozporu s tím, co jste řekl, že Turecko plní všechny svoje závazky a nabízí se otázka, když Turecko porušilo Severoatlantickou smlouvu, jestli by náhodou nemělo být na to vyloučení. Tak pokud jde o tu první otázku, s čím jsme mu nepomohli, já jsem měl na mysli, že jsme spíš je nevyslechli. My jsme jim samozřejmě těžko mohli pomoct s tím, jaký problém mají s Kurdy. Ten problém je v tom, že Turci vnímají celou tu situaci úplně jinak než my. A oni nedokážou pochopit, že my v tom děláme rozdíl, protože oni mají přibližně 20% obyvatelstva jsou Kurdové na východě.
Ti Kurdové patří politicky téměř všichni pod stranu, kurdskou stranu práce, PKK, které šéfoval známý Öcalan, který už přes 12 let sedí v tureckém vězení. A na rozdíl od ostatních kurdských organizací PKK je světově uznána jako teroristická organizace. Tedy i Spojenými státy, i námi. A syrští Kurdové reprezentovaní tou politickou stranou a vojenským křídlem, to je to PYD-YPG, tak ti jsou úplně stejného politického zabarvení jako PKK. Jsou s nimi zpřízněni nejenom teda politicky, ale navzájem se podporují. A z tohoto pohledu Turci vnímají syrské Kurdy jenom jako odnož PKK a pro ně je to teroristická organizace, proti kterým jako terorismu jsme se společně zavázali, že budeme bojovat. A to, že Spojené státy syrské Kurdy učinili hlavním spojencem v boji proti Islámskému státu, bylo určitě ne na základě nějakého ideologického souznění, ale prostě proto, že byli nejefektivnější bojovou silou na zemi, myslím na zemi jako ne na země kouli, ale na zemi ve vzduchu, to zajišťovala Aliance. A byli nejenom schopní, ale ochotní proti Islámskému státu bojovat. Já vidím chybu, je to, že jsme, když už tedy jsme udělali to, že jsme ty Kurdy takovýmhle způsobem využili, tak jsme jim za to měli dát odpovídající ocenění. To ocenění mělo být v tom, že jsme na jedné straně měli lépe naslouchat a porozumět tureckému vidění problému, ale vyřešit se dalo tak, že díky právě vytvoření té okupované zóny bychom zároveň garantovali bezpečnostní i jiné zájmy syrských Kurdů. A tím, že bychom nedovolili posílení role prezidenta Asáda s prezidentem Putinem v zádech, tak bychom mohli přispět k podobnému uspořádání Sýrie, jako tomu bylo v případě Iráku, kdy vznikly poměrně s velkou autonomií oddělené tři útvary, šíitský, sunnický a kurdský. Každý z nich měl velké pravomoce, ale přitom pod jednou hlavičkou Sýrie. Takže se to dalo řešit způsobem, kde by obě strany byly uspokojeny z hlediska svých bezpečnostních zájmů a zároveň by si mezinárodní koalice v Sýrii zachovala prestiž jako akceschopný a i diplomaticky, politicky schopný element, který dokázal přinést regionu stabilitu a nějaké následné řešení. Tohle jsme neudělali a v tom si myslím, že jsme teda za druhé jsme se chovali příliš pragmaticky bez ohledu na to, co to přinese. Dnes samozřejmě může Západ, který tu mezinárodní koalici vedl, především Spojené státy, někdo obvinit z toho, že kdykoliv se jim bude někdo hodit, tak ho využijí pro splnění vyšších cílů. A ten cíl nebyl pouze Ameriky, ten byl nás všech, aby Islámský stát byl pořádný. Ale jakmile ten úkol bude splněn, tak s ním zase rozkmotří a nebude se k němu chtít znát. Ono to tak úplně není, protože Spojené státy syrské Kurdy podporují i dál. Ale v případě, že jsou ty snahy naprosto protichůdné, tak je potřeba o nich přemýšlet dopředu a mít dopředu, koalice neudělala. Takhle jsem to myslel. A ta druhá otázka, pokud jde o ten článek 1, tak já myslím, že kdybychom ho měli vnímat dogmaticky, pak by asi za dobu existence Aliance muselo být vyloučeno hned několik členů. Protože v některých případech a zvlášť na základě vnitřního hodnocení situace jiné řešení než vojenskou silou ti Turci argumentují zase jinými články,
také se opírají o dokumenty OSN, kdy říkají, že mají samozřejmě právo na se bránit proti agresi a počet teroristických útoků spáchaných syrskými Kurdy proti tureckým bezpečnostním složkám, ale i civilním obyvatelstvu je dokumentovaný a myslím, že ho těžko někdo zpochybní, protože prostě jsou to věci, které jsou obecně známé. Takže i to Turecko má množství argumentů a důkazů, ale i právních podkladů k tomu, že jednalo tak, jak jednalo. A já si myslím, že kdybychom měli usilovat o vyloučení Turecka z aliance, tak by to bylo takový trošku střílení se do vlastní nohy, protože v našem zájmu rozhodně není, abychom vytlačili Turecko ven a strčili ho do náruče carovi, protože v tom případě bychom měli mnohem víc problémů, než i s problematickým, ale Tureckem uvnitř. Protože to Turecko, pokud je uvnitř, tak se přece jenom chová civilizovaněji, než by se chovalo, kdyby bylo samo za sebe. A navíc, když pominu to být dočasné rusko-turecké spojenectví, které by asi nastalo, tak Turecko s ohledem na zajištění svých bezpečnostních zájmů v regionu by se začalo chovat mnohem asertivněji k ostatním regionálním hráčům. Ať už je to Irán, ať je to Izrael, Saúdská Arábie, tam prostě to vyvažování by bylo mnohem složitější. A Turecko by dřív nebo později asi propadlo pokušení použít svoji nespornou vojenskou sílu k tomu, aby svoje zájmy v regionu prosadilo silou. A to by neprospělo ani regionu, ani nám. A takže já si myslím, že je potřeba se na to dívat tak, že ten článek 1 je ideál, ke kterému bychom se chtěli dostat. Snažíme se k němu maximálně přiblížit. Ale jsou situace, kdy prostě platí zase odkaz na jiné právní normy a my ho musíme vzít úvahu, protože na něm poměrně velká část legitimity je taky. Děkuji za odpověď. Předám. Děkuji. Dobrý den, zdravím oba dva dnešní hosty. Já jenom bych s dovolením se představil. Jmenuji se Jiří Černohorský a dneska už jsem ohrožení tohoto státu, jak u mém spolku řekla BIS. Pane generále, nezlobte se na mě, to, jak jste odpovídal tady mladému muži, tak v tom případě byl smlouva na to, která je postavená tak, že se dá nafukovat na obě dvě strany, tak to asi není dobrý. Za další mě úplně šokovala vaše odpověď, že ne vždycky se rada bezpečnosti shodne, takže na to si vlastně potom dělá to, co chce. To je jedna věc. Pak mám na vás otázku ohledně toho, jestliže teda dobře Turecko udělalo to, co udělalo, tak jak se díváte na to, že tam byla brutálně zavražděna kurdská politička a vlastně naše média o tom mlčeli. Mám na vás potom další osobu 2003, kdy jste byl v Kataru ohledně nějaké schůzky s veliteli NATO a vy jste se zpětně vrátil do České republiky a vám se podařilo to, že v Olomouci vám ukradli z auta notebook s velice tajnými informacemi a ten notebook se našel potom v Praze bez těchto informací. Byla to informace od tajné rozvědky, bylo to zašifrované. Takže jakým způsobem, jestli máte nějaké vysvětlení tady k tomuhle, z tomu, že jste vlastně nebyl za to odsouzen, protože to bylo vaše nezodpovědnost. A paní Langšálové, pardon za to zkumulení jména, říkáte demokracie v tomto státě, tak mě by zajímalo demokraticky, jak jste tedy krásně rozhodli o tom, že vy vlastně demokraticky rozhodnete, že občané tohoto státu nemají právo za pomocí referenda hlasovat třeba o vystoupení z NATO, hlasovat o vystoupení z Evropské unie, i když v roce, kdy jsme tam vstupovali 2004, tak jsme mohli rozhodnout. Děkuji. No, děkujeme za otázky, vítejte v Černošicích, máme tady hosty, hezky se dokumentují, vítejte. Já krátce odpovím na můj vztah k referendu. Já jsem udělala jednu velkou chybu a já jsem hlasovala pro přímou volbu prezidenta a já vám všem se za to moc omlouvám, moc mě to mrzí. Byla to jedna z mých největších chyb v politice.
Omlouvám se za ní. A já určitě už nebudu opakovat takovou chybu a proto vždycky budu proti referendu. A proč? Ono to tady zaznělo i v rámci té naší diskuze. My máme zkušenosti a potvrdí vám to i další lidé, kteří se zabývají bezpečnostní a zpravodajskými službami. Dneska jsme v situaci, kdy ta referenda napříč tomu, kde se odehrávají, jsou právě ovlivňovány našimi soupeři, těmi, kteří nechtějí, aby v Evropě byla demokracie, kteří nechtějí, aby evropské státy spolupracovaly. A tak dneska pravděpodobně po evropských volbách bude uveřejněna zpráva Británie. Všichni víme, jaké výsledky byly. Víme, jak vypadají dneska referenda v době. Takže ano, já nesouhlasím s tím, aby součástí našeho ústavního systému bylo všeobecné referendum. Demokracie. Jestli souhrně můžete odpovědět na ty otázky? No, já jenom tak si říkám, jestli pán chtěl slyšet odpovědi, nebo jestli pouze ne, chtěl říct svůj názor. No tak jasně, třeba ta kurdská politička. Kurdská politička byla zavražděna, pokud vím, tak u nás se o tom nikdo to nezamlčoval. Ta kurdská politička byla ale zavražděna ne Turky, ale byla zavražděna Syřany, kteří pracovali v alianci s tureckou armádou. Jestli za to můžeme činit zodpovědný Turky, no, vzdáleně to tak někdo může vnímat. Já to vnímám spíš jako složitost toho prostředí, kdy v Sýrii v době, kdy ještě předtím, než se tam angažovalo Rusko, tak fungovalo přes 100 různých ozbrojených skupin. Ty ozbrojené skupiny měly různou velikost, různou ideologii, různé zájmy, měnily spojenectví v podstatě ze dne na den. Ti, kteří bojovali včera na naší straně proti Islámskému státu, tak druhý den se spojili s Islámským státem a bojovali navzájem proti sobě. Takže, že by někdo mohl říct, že má v Sýrii plnou kontrolu nad skupinami, které dočasně bojují na jeho straně, to je iluze. A určitě ji neměli ani Turci. A já myslím, můžeme si o Turcích myslet cokoliv, ale že by za tímto kriminálním činem stál nějaký cílený, plánovaný útok, který by se naplánoval někde v turecké armádě a pak to za ně někdo vykonal, to si myslím, že by byla už jako trošku za vlasy přitažená konspirační teorie. Pokud jde o tu otázku na fukování aliance nebo smlouvy, no já nevím, co si pod tím představujete. Každý právní dokument lze potom vykládat různými způsoby. A navíc žádný právní dokument není ve vaku, kromě něho zase existují desítky dalších jiných závazných dokumentů, o které se ta či ona strana může opřít. A jak říkám, ti Turci to udělali, protože zase argumentují jinými dokumenty, které jsou obecně schválené a uznávané. A nikdo nepopře, že podle zase těchto dokumentů mají právo nějakým způsobem reagovat. Samozřejmě, že jim to nedává právo intervenovat do jiné země. V případě, že se nejedná o sebeobranu a o zajištění národní bezpečnosti. Ty Turci to takhle prezentovali a, jak říkám, důkazů proto měli poměrně dost. I když já jsem rozhodně nebyl na straně těch, kdo by tu intervenci schvaloval, pokud šlo o tu první intervenci tureckou, tak já jsem v té době byl ve funkci, požádal jsem tehdy náčelníka generálního štábu Turecka, který dnes je ministrem obrany, aby tu intervenci, kterou oni plánovali do oblasti Afrin, naprosto jasně vysvětlili z hlediska cílů, trvání, použitých prostředků, kritérií pro úspěch a tím pádem stažení. A ti Turci to udělali tehdy. Takže ta první operace byla s posvěcením ostatních členů aliance. Ta druhá nevím, jakým způsobem proběhla. Já, jak říkám, myslím si, že se to dalo řešit jinak, že jsme tomu mohli předejít a
nemuselo dojít k tomu, že potom budeme Turky odsuzovat za to, že se zachovali samostatně a bez. Tak já vám děkuji za vaše odpovědi. Já myslím ještě možná tam jeden ten komentář, který měl směřovat opět k nějakému zatajenému trestnému činu způsobený ztrátou. Máte pravdu, já jsem byl v Kataru na předsunutém velitelství. Pracoval jsem tam s informacemi, které byly přísně tajné. Byly přísně tajné ve vztahu k té operaci. Měl jsem tam prostředek, který mi byl vydán zpravodajskou službou. A měl jsem k němu také modul nejenom pro šifrování, který sám o sobě ale utajovaný nebyl. A data, která na počítači byla, jsem před odjezdem z Kataru vymazal způsobem, který mi byl vysvětlen zpravodajskou službou, kde na rozdíl od běžného mazání tenhle ten způsob znamenal asi 60% přemazání toho místa, kde byla data, což podle údajů specialistů mělo naprosto stačit. Takže já jsem odjížděl s počítačem, který byl kus hardwareu, žádná utajovaná informace. K tomu odcizení počítače došlo ne v Olomouci, ale v Praze. Došlo k tomu přímo pod kamerou vojenského zpravodajství, 5 metrů od kamery. Když jsem si vyžádal záznam z těch kamer, tak do druhého dne se záhadně ztratil. Ten počítač byl následně objeven u nějakého překupníka, který jsem za svoje peníze tehdy vykoupil. Ten počítač okamžitě od překupníka šel do kriminalistického ústavu, kde specialisté z kriminalistického ústavu řekli, že po dobu, kdy ten počítač zmizel z mého auta a dostal se zpět do rukou kriminalistického ústavu, nikdo neprovedl zásah do systému. Takže z něho nikdo nemohl ani nic stáhnout, i kdyby tam něco bylo. A následně teprve potom se objevila nějaká informace, že tam bylo x utajovaných dokumentů, kterými ale nikdo nikdy neukázal. A já jsem byl podroben správnímu řízení na NBU, kde mě byla uložena další pokuta ve výši toho počítače, takže jsem si ho zaplatil dvakrát. Nejdřív jsem se ho vykoupil, pak jsem ještě zaplatil pokutu. Takže já mám za to, že kdyby někdo, kdokoliv, měl v ruce jakýkoliv utajovaný dokument, který by mohl použít, tak ho určitě proti mě použil. To, že se nic takového neobjevilo, aspoň pro mě znamenalo, že tam byla spíše snaha o diskreditaci, než o nějakou nápravu stavu. Takže z mého pohledu se nestalo nic jiného, než že jsem projevil jistou dávku nedbalosti, že jsem pod dvěma kamerami vojenského zpravodajství nechal asi 5 minut ležet notebook. Ten zcela náhodně v těch 5 minutách zmizel, pak se ztratil jeho záznam, pak se jakoby objevily tajné dokumenty, které vlastně žádné nebyly. Takže, jak říkám, v tomto případě bylo tolik zvláštností, že si myslím, že těch 30 tisíc, co jsem za to dal, plus půl roku nepříjemností, bylo dostatečným trestem za to, že mě někdo chtěl poškodit. Děkuji za odpověď. Jestli... Tady hodně bavíme o Turecku, protože je to takový malinko předsedom troublemaker toho regionu z našeho hlediska. Ale já bych, protože se s těmi tureckými kolegy setkávám na těch parlamentních shromážděních na to, oni jsou velmi aktivní a pořád upozorní na své problémy, tak na jednu věc bych přece jenom chtěla upozornit, protože vy jste, pane generále, tady mluvil o tom vojenském pohledu na tu situaci, která vznikla v Turecku, sever Sýrie, řešení. Ale ono opravdu Turecko není v jednoduché situaci ani z hlediska té války v Sýrii, protože tam opravdu dneska odhadem přišlo 3,5 milionu až 4 miliony lidí. Z toho pouze asi 250 tisíc žije v táborech a zbytek žije ve městech, v obcích. Oni, neříkám na jaké úrovni, ale opravdu byli schopni těch minimálně 3,5 milionu lidí přijmout a na nějaké úrovni zajišťují to, že ty děti chodí do školy a mají alespoň nějakou zdravotní péči. A ten poměr, když si vezmete počet obyvatel Evropské unie, kde je nás 0,5 miliardy, 500 milionů, a počet obyvatel Turecka, tak je to to samé, jako kdyby do Evropy přišlo na počet obyvatel 18 milionů lidí. A stalo se
to, že samozřejmě tam je napětí, já když jsem to konzultovali s experty, tam je napětí i v té společnosti a Erdogan v posledních komunálních volbách, je to známo, prohrál zejména v těch velkých městech, takže ještě tohle v té politické rovině vedlo k tomu, že tlačil na nějaká řešení, protože ono opravdu hostit tolik a tak dlouho uprchlíků není vůbec žádná legrace. Děkuji za odpověď, já jenom ještě už poslední tři dotazy a velice krátce, dotaz jenom jeden a prosím o krátkou odpověď. A já bych se chtěl zeptat vás obou. Já jsem byl voják v této zemi v roce 1965 až 67. A v té době každý kluk, když mu byl 18, tak šel na vojnu. Dneska to nemáme. Vy, politici, jste udělali to, že když by byla nějaká výjimečná situace, takže vy se prostě ty kluci, kteří jsou mladí, půjdou na vojnu. Já si myslím, že během prvního týdna půlka by se postřelila sama, protože by ani nevěděla, co ta 58 umí. Dneska se ten samopal jmenuje jináč. Branná výchova není žádná. Já jsem žil 25 let v Kanadě a ten přístup mládeže k armádě, k letectvu, k námořnictvu je úplně jiný než tady. Protože my jsme a budeme, pokud něco nezměníme, pořád je takový špejci. A teďka bych se zeptal jenom pana generála. Co si, pane generále, vy myslíte o tom? Protože záložáci, ty už jsou dneska v nějakém věku a ty tam nebudou navždy. A kdysi tady existoval svazár, což jako já jsem byl jeho účastníkem, protože jsme skákali, tak jsme museli prodělat nějaký branecký výcvik, to už dneska neexistuje. To je otázka hodně široká, já se na ní opravdu pokusím povědět hodně krátce. Jak systém založený na armádě využívající vojáky základní služby, tak systém profesionální armády má řadu výhod a nevýhod. Určitě bychom našli mnoho nevýhod toho, že máme profesionální armádu. Mimo jiné je to právě nedostatečný záloh, je to malá flexibilita, ale je to zároveň trošku odtržení té armády od společnosti a ztráta schopností společnosti čelit nejenom konfliktu, ale krizi. To je jedna věc, která chybí. Druhá věc je ale, že základní vojenská služba se natolik zprofanovala, že udržet ji při životě kontinuitou prostě nebylo v té době možné. Takže myslím, že bylo správně, že jsme šli touto cestou, ale zároveň s tím měl být schválen mechanismus na tvorbu záloh. Vlastně uvažujeme o alternativách, jak to nahradit. Aktivní zálohy jsou jenom malá náplast, je potřeba skutečně na tom popracovat víc. A teď vidíme, že ty aktivity jsou ať už k obnovení některých částí přípravy, které bychom mohli nazvat brannou přípravou, obnovením možností pro dobrovolný výcvik, ať už mužské části populace nebo ženské, a těch dobrovolníků je poměrně dost, která se dá dělat formou zájmové činnosti, sportu, soutěží a přitom všechno to směřuje k získání dovedností, které jsou pak využitelné při obraně státu. Takže v tomto smyslu si myslím, že sice pozdě, ale přijímají se opatření k tomu, aby se ten stav zlepšil. Jestli já mohu krátce zareagovat, nejsem voják, na vojně jsem nebyla, ale mi líbil systém v Norsku. Já jsem byla v Norsku, byla jsem tam i v tom místě, kde sídlí velení, to je v takové jeskyni tam. No, bylo to hrozně zajímavé, co teda na mě působilo už velmi krátce, velmi silně, že oni tam všichni, ti důstojní vojáci, co tam chodí, denně chodí okolo 10 těch, kteří zemřeli, kteří padli v bojích, to tam mají vlastně. A co bylo zajímavé, byla tam spousta i děvčat a ptala jsem se na ten systém a on je rekrutovat,
ale oni vlastně z dobrovolníků, z mladých lidí, kteří jdou třeba na rok a půl sloužit té armádě, vlastně získají dostatečný počet. A oni tam, ti mladí lidé, jdou proto, že tam získají tolik kompetencí a znalostí a schopností, které pak uplatní v dalším profesním životě, že vlastně ti mladí lidé dobrovolně ve velké míře jdou do armády, protože je to pro ně ne ztráta času, ale přínos, a navíc to samozřejmě posiluje tu jejich identitu k jejich státu. Děkuji. Já to jenom doplním o krátkou poznámku. Ta kombinace dobrovolné a povinné služby je především založena na tom, že ti Norové jako velká část skandinávských států skutečně cítí zodpovědnost za tu svoji zemi. A pro mladé Nory je to prestiž jít sloužit do armády. Oni to berou jako společenský kredit, status, který když potom jdou do zaměstnání a má v papírech, že sloužil, tak prostě se na něho všichni dívají jako na hodnotnějšího občana. Krom toho, to má pro ně i praktický význam v tom, že ten, kdo jde sloužit po střední škole, oni to mají stejně, jako jsme to měli my, tak se mu za vojnu započítá poměrně slušný počet kreditů, když potom nastupuje na univerzitu, tak má výhodnější podmínky pro vstup. Takže kreditu? Tam je ta kombinace udělaná velice sociálního kreditu. To funguje. Sociálního kreditu. Děkuji. Teď tak proti tomu. Krátce předposlední otázka. Daniela Ketlová. Já mám stručný dotaz. Ta energie, kterou jste dal do té přednášky, tak se vrátím k Číně a k Rusku. Ty výdobytky, které má naše společnost, to znamená absence cenzury, svoboda slova, to, že neuplatňujeme kolektivní vinu, tak nás teďka jako kdyby dobíhá. Tak jsme schopni, a teď nevím, jestli Česká republika, EU, na to dá dohromady systém opatření, kterým zabráníme tomu, aby to sem takhle pronikalo. Asi nemůžu říct, žádný Číňan nesmí na Českou univerzitu, ale jestli jsme schopni nastavit ty pravidla, může sem jenom, teď fakt budu mluvit obyčejně, jenom takový Číňan, který, a teď něco, stanovit si nějaký podmínky, nebo se mluví o tom, že jakási cenzura by měla být na Facebooku. Jako nastavit nějaký systém, abychom byli schopni tomu, o čem jste tady mluvil, tomu jejich systematickému, ty naše výdobytky, které máme, tak nevzít Čechům a Evropanům svobodu slova a zároveň se ubránit tomu, co se děje. Děkuju. Až do... Tady ta otázka jde jasně na ten nexus svoboda versus bezpečnost a bezpečí. My samozřejmě můžeme zvýšit bezpečí velice rychle, ale zároveň tím dojde k omezení svobod. Já myslím, že tohle asi nechceme. Navíc bychom vlastně reagovali stejným způsobem jako oni, to znamená zavádět cenzuru, zavádět selektivní opatření. Pak bychom asi museli říct, že mezi tím, jak to dělají oni, jak to děláme my, není moc velký rozdíl. Dalo by se taky proti dezinformacím bojovat stejnými dezinformacemi a snažit se zasívat do ruského a čínského prostředí vlastně stejnou špínu, jakou tady sází oni u nás. A zase si nemyslím, že by to byla cesta. Já bych byl spíš pro to, abychom zaprvé teda posilovali tu odolnost vůči tomu jejich působení, my ho asi těžko omezíme, ale můžeme zvyšovat odolnost zaprvé tím teda, že budeme vzdělanější z hlediska informační gramotnosti, abychom dokázali odlišit zrno od plev, abychom dokázali si vybírat ty zdroje, které jsou dlouhodobě věrohodnější, a naopak ignorovat ty, které jsou profláknutý tím, že šíří dezinformace, abychom byli schopni kriticky si vyhodnocovat informace, která může asi být pravdivá, která ne. Abychom měli jasno v hodnotách, a když už teda nebudeme mít dostatek vzdělání a informací, abychom tu dezinformaci dokázali odhalit, tak pokud ta informace bude vyloženě proti našemu hodnotovému systému, tak prostě sebebranný mechanismus ji odmítne a tím se vlastně před ním můžeme taky chránit. Těch opatření je celá řada, například i v tom, že budeme striktně dodržovat pravidla. A teď mám na mysli pravidla, my nemusíme omezovat vstup třeba čínských studentů s nimi. Ale pokud platí pravidlo, že tedy vliv může být uplatňován legálními prostředky, tak jakmile budou za hranu, tak na to musíme reagovat okamžitě. Nepřimouřit oči, neustupovat jenom proto, že to někomu přineslo momentální prospěch,
ale reagovat okamžitě. Protože oni jsou zvyklí na to jednat podle pravidel, protože doma jich mají mnohem víc než my. A tím, že my jim vlastně tady vytvoříme prostor, kdy oni jsou téměř beztrestní, no tak toho využívají. U nás tohle s oblibou dělají Rusové. Klasický příklad stavební povolení toho dřevěného městečka v Karlových Varech. Že jo? Pokud náš právní systém ukáže takovou bezzubost, no pak pro Rusa to znamená vyloženě pozvánku, tady si můžu dělat, co chci, tohle je země zaslíbená. Děkuji. Tak a poslední krátký dotaz, krátká odpověď. Dobrý večer, pan Blažín. Prosím vás pěkně, mohl byste mi něco říct o té kauze pana Stehlíka? Vy jste byli jeho nadřízený a si myslím, že pracuje dobře. A teď je kolem toho trošku jako dusno. Já si myslím, že když ten člověk má tu uniformu na sobě a pracuje s těmi veterány, je to furt lepší, než když to je nějaký pro armádu civilné. Já znám plukovníka Edvarda Stehlíka dlouhou dobu, vždycky jsem ho respektoval jako velice uznávaného historika a to, co se kolem něho teď dělo, mě samotného překvapilo. Já musím říct, že když jsem se ptal na důvody, tak jsou natolik malicherný, že nemá ani smysl je možná tady ventilovat, protože to prostě je řevnivost dvou historiků, kteří stáli proti sobě, z nichž jeden byl ve vyšším postavení a v blížším postavení vůči ministrovi a dokázal prosadit takový úskok, že tu funkci, na které seděl plukovník Stehlík jako ředitel odboru pro válečné veterány, administrativním opatřením přetočili na civilní, tímž by ho v podstatě donutili buď to sleknout uniformu nebo odejít, což bylo nakonec cílem. To, jakým způsobem to teď dopadne, je věcí, čemu dá plukovník Stehlík přednost, jestli svojí cti a řekne pánové za těchto okolností ne, děkuju, já si získám práci jinde, anebo jestli tam zůstane dál a bude tu funkci vykonávat. Samozřejmě, že to, co dělal ve prospěch válečných veteránů, si zaslouží uznání a ocenění a já doufám, ať už tam zůstane nebo ne, takže tam přijde člověk, který se o to bude starat aspoň částečně tak kvalitně jako on. Thank you.